Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se seznámíme s aplikací Mergado a ukážeme si, kde co v Mergado najdeme. Nejprve se však podíváme, jak je Mergado rozděleno z hlediska hierarchie uživatelského účtu. Na nejvyšší úrovni se nachází uživatel, který může mít v Mergado přidáno jeden nebo více e-shopů. Každý e-shop může mít pod sebou jeden nebo více exportů. S touto hierarchií se setkáme ve všech částech Mergada. Pojďme se na to podívat. V horní části stránky se nachází informace, které se týkají uživatele. Je zde vidět jméno a příjmení uživatele, který je právě přihlášen, a po kliknutí na tento text je možné přejít do nastavení uživatelského účtu a například editovat kontaktní údaje nebo periodu platby a další informace. Je zde také přímý odkaz na změnu hesla pro přihlášení se do Mergada. Případně je možné se z aplikace Mergado odhlásit. Dále zde má uživatel informační servis v podobě zpráv a těmito zprávami Mergado uživatele informuje o všech důležitých událostech, které v uživatelském účtu v Mergado nastaly. Pokud bychom přešli z bezplatného 30-denního zkušebního období Mergado do placeného režimu, tak se zde zpřístupní také odkaz fakturace, pod kterým najdeme veškeré faktury, jak zálohové faktury, tak daňové doklady pro účetnictví. A jak jsem zmiňoval před chvílí, najdeme zde také informace, které se týkají faktur. Je zde přehled, v jakém tarifu se v tuto chvíli e-shop nachází. A dále jsou zde spuštěné aplikace, které je možné v Mergado používat. Poslední položkou menu, které se týká e-shopu, tak je nastavení. Po rozkliknutí se může přejít buď na obecné nastavení, kde je možné změnit název e-shopu, případně je možné nahrát avatar e-shopu. Budete-li mít v Mergado více e-shopů, které budete spravovat, tak přidání avataru vám pomůže v lepší orientaci, s kterým e-shopem právě pracujete. Dále je zde možnost smazat celý e-shop. Tady jenom upozorním, že tato akce je nevratná a smazáním e-shopu dojde ke smazání všech exportů, které jsou pod tímto e-shopem přidány. Nyní se pojďme podívat na menu, které se týká exportů. Přejdu na seznam exportů a kliknutím na název exportu se dostanu přímo do konkrétního exportu. V levém menu je více položek, než se týkalo e-shopu. Je zde nějaká úvodní stránka, která zobrazuje statistické informace, informace o vstupním a výstupním feedu, a jsou zde rychlé odkazy na pravidla, elementy nebo na přehled produktů. Na přehled produktů se dostaneme také kliknutím v levém menu na odkaz produkty. Zde je možné vyhledávat produkty podle určitých kritérií a vytvářet si takzvané výběry produktů. A tyto výběry, které si uložíme, budou potom dostupné v pravé části stránky, tady v této oblasti. Přepneme se na pravidla a zde najdeme přehled pravidel, které jsme si do Mergada přidali a týkají se exportu, ve kterém se právě nacházíme. Nové pravidlo můžeme přidat tlačítkem Vytvořit pravidlo, případně je možné importovat pravidlo z jiného exportu či z jiného e-shopu, ke kterému má přihlášený uživatel oprávnění. Jak přidávat pravidla si ukážeme v dalším samostatném videu. Pod záložkou Elementy je přehled všech elementů jak z výstupního feedu, tak ze vstupního feedu. Elementy je možné vyhledávat nebo filtrovat.
a je také možné si zobrazit hodnoty, které se v konkrétním elementu nacházejí. Dále je možné v Mergáru používat takzvané proměnné. Proměnné jsou hodnoty, kterými naplňujeme data do elementů. A opět, podobně jako na stránce elementy, je možné proměnné filtrovat podle názvu nebo podle typu a je možné vlastní proměnné, které si v Mergáru vytvoříme, editovat. Pod záložkou analytika najdeme různá analytická data a statistiky, například tržby, prokliky, konverze a další metriky. Je možné zvolit období, za které chceme data vypisovat, a statistická data zde budou dostupná teprve tehdy, když si v aplikaci Keychain nastavíme propojení na jednotlivé zbožové srovnávače a na Google Analytics. Další položkou v menu exportu je historie akcí, které provádí v Mergáru uživatelé, a nebo jde o události, které provádí samo Mergáro, jako jsou automatické přegenerování dat, exporty a další události. Veškeré události můžeme filtrovat, případně si omezit jejich vypsání na určité období. Většina akcí, které Mergáro zaznamenává, tak se uchovává po dobu 60 dnů. Další položkou v menu exportu je přehled spuštěných aplikací, které se váží přímo na export. Tady vidíme, že máme celkem dvě aplikace, přičemž aplikace Repairman se váže pouze na tento export. Nebyla z toho důvodu zobrazena, když jsme byli na úrovni e-shopu. Poslední položkou v menu exportu je nastavení. Opět je zde obecné nastavení, kde můžeme přejmenovat export na vlastní název. Je zde zdrojový soubor, je zde výstupní feed a jsou zde také informace, v jaké specifikaci je zdrojový soubor a v jaké specifikaci je výstupní formát z Mergáda. Jsou zde také důležitá tlačítka na přegenerování dat. Můžeme přegenerovat veškerá data, to znamená načíst data z e-shopu, aplikovat na ně pravidla Mergádem a vygenerovat výstupní soubor, případně je možné toto přegenerování aplikovat pouze na změny, které jsme vytvářeli v Mergádu. Další položkou v menu nastavení exportu je možnost nastavit si vlastní UTM parametry. A poslední položkou je možnost smazat export. Tato akce je nevratná, takže opět upozorňuji, že není možné smazaný export znovu obnovit. Poslední věc, která by mohla být užitečná při práci s Mergádem, tak je to, že na menších monitorech je možné levé menu pomocí šipečky v horní části zúžit a zase roztáhnout. A stejně tak je zde k dispozici takzvané sekundární menu, které je dostupné buď to kliknutím na název e-shopu a konkrétního exportu, nebo na jeho zobrazení můžeme použít klávesovou zkratku Alt plus F, pokud jsme v prohlížeči Google Chrome, a nebo Ctrl Alt F, pokud jsme v prohlížeči Mozilla Firefox.